Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás po delší době vítám opět ze studia. A dnešním mým hostem není nikdo jiný než milovaný Jaroslav Kalousek. Ahoj, Jardo, vítej. Ahoj, Adri. A musím říct, že ty jsi tady zpívala teď Love is in the air, takže to téma bude vztahy. Ano. Jo. Já bych teda na úvod, aby tak diváci měli představu, o čem to bude, tak bych uvedl dva příklady. První je, že jeden můj kamarád, takový ortodoxní protestant, se zamiloval do dívky, která byla ateistka. Tak se domluvili, že on jí dá čtvrt roku na to, aby uvěřila. Takže ona s ním chodila do kostela, četli Biblii, povídali si, ale po čtvrt roku ona upřímně řekla, že nevěří. Jo? Tak se rozešli. A druhý příklad je obrácený. Jedna moje známá chodila s přítelem a ptala se, jestli nevadí, že medituje, že tak pracuje. On ne, v pohodě, všecko. Jenomže vzali se a pak už to začalo být horší. Místo toho meditování, kdyby zrači něco upekla, že jo. A ve finále i děti proti ní poštvával, že jo. Takže ona měla pár malých vzácných chvíl, kdy opravdu mohla třeba si něco číst, že jo. Takže to jsou takové dva příklady, kdy vlastně lidi, kteří duchovně pracují nebo jsou duchovní a chodí nebo žijí s někým, kdo duchovně není, tak tam vznikají problémy. Jo? Ale ten princip v podstatě je trošku jiný. Že? Ten problém spočívá v tom, že každá duše je na určitém stupni vývoje. Jo? A můžu začít příkladem dvou třeba mladých duší. Řekněme si, to bez urážky, prostě mladá duše je to tak, jak to je. Tak máme nějakého chlapce na vesnici, jiskru v oku, nejlepší hasič, nejlepší fotbalista, pak je tam dívka, místní mis, nejhezčí dívka, no a oni se vezmou, jo, tam přeskočí jiskra. Jenomže po těch 9 měsících ten oxytocin z té krve zmizí a ona si začne stěžovat kamarádkám, on už musí mít nějakou jinou, protože dřív to bylo pořád něco, že a teď jednou za týden a sotva, že. A ona nechápe, že prostě tady něco vyprchalo a ten vztah byl založený na dvou nižších já, na dvou egech a prostě nebyla tam ta přitažlivost duší, takže po tom roce ten vztah šel v podstatě do kytek a kdybychom přeskočili 10 let, tak on sedí v hospodě u piva, má bříško a ona s kočárkem rejdí kolem cukráren a nabírá 1 kilo za druhým, že jo. Nicméně i ten vztah těchto dvou mladých duší může splnit svůj účel, protože i na ně přijdou zkoušky, sice lehče, ale přijdou, když vychovají děti, něco vybudují, tak ten život měl smysl, že jo. Horší, kdyby si začali třeba dělat problémy a zahýbat si a hádat se a válčit. Takže, a říkám, to jsou mladé duše. Horší případ je, když nastane, když stará duše si začne něco s mladou duší, jo. Protože když si vezeme tu křivku, tady je mladá duše úplně v raném stádiu, vibračně klesá, pak začne stoupat a tady už je stará duše, tak vlastně na této úrovni mají obě dvě stejné vibrace. Takže máme kosmický zákon, že stejné se přitahuje stejným, takže oni se opravdu můžou přitáhnout. Jo? Akorát, že jsou naprosto rozdílná nižší já. To jedno je transformované a to druhé ne. A právě třeba tu starou duši fascinuje na té mladé duši ta lehkost bytí, bezstarostnost. A nějakým způsobem pak třeba dožene tu mladou duši ke sňatku. Ale bohužel ten vztah se vyčerpá, protože ta mladá duše mu nemá co dávat. Že? Po nějakém čase je ten vztah prázdný a ta mladá duše jediné, co má recept, tak provokovat k žárlivosti, ke scénám. Jo? Jak se třeba cítí ta mladá duše vedle té starší? Je pod tlakem? Nestíhá se vyvíjet vedle ní? No, ona má právě pocit méněcennosti. Ne, jo, že si připadá hloupá, slabá, že jo. Že vlastně jediný nástroj byla ta přitažlivost, ta erotika a vlastně na něho nemá nic, jo. Třeba některé se snaží třeba vzdělávat, jo, myslí si, že to je ve vzdělání nebo v nějakém postavení dosáhnout, ne, je to v podstatě
rozdíl v těch vibracích té duše. Jo. Stalo se někdy, že ta mladší duše se vedle té starší rozvinula, vyvíjela, že ji nějakým způsobem se snažila dohánět a že to klapalo, že spolu byli šťastní? Ano, my musíme brát v potaz taky samozřejmě karmu a úkol té duše. Jo. A pokud třeba jeden z úkolů té starší duše bylo pomáhat nějaké mladé duši, jo, na vzestupu, tak ten vztah může fungovat, ale říkám, tam je i o tom, aby ta mladá duše opravdu šla do sebe, jo, a začala pracovat na sobě, ať už kvůli třeba manželovi nebo kvůli dětem, jo, něco jí dotlačilo. A pak ten vztah může fungovat celá léta, že nemusí dojít k žádnému rozvodu, rozchodu, k oboustranné spokojenosti. A je třeba něco, co by si měla ta starší duše taky uvědomit? Třeba netlačit nebo neočekávat? Právě, že má v sobě zkušenosti a nějakou moudrost, tak by právě tu mladou duši neměla tlačit. Měla by to nechat na její iniciativě. A když tak nějakými chytrými metodami, chytrými postupy, v podstatě v vozovkách obelstí tu mladou duši, jo? Ale z lásky k ní ne, proto abych třeba já měl vedle sebe nějakou vzdělanou bytost. Nebo, jo? Takže z moudrosti vědět, jak k ní přistupovat. Ano, ano. Jo. A tam můžou sehrát velkou roli i ty děti, protože když se narodí ty děti a jsou to staré duše, tak vlastně ty mamince taky pomáhají, že jo. Mají jako být i za co vděčné. Ale říkám, horší případy, když vlastně po těch různých scénách ty dvě bytosti se rozejdou, tak jak bývá zvykem, žena, když se rozejde, tak se vdá, muž, když se rozvede, tak zůstane sám. A tam právě pořád se bavíme, že ta stará duše může být i žena, nejenom ten muž, jo. A tam se může stát právě, že třeba některá mladá žena, která je ale stará duše, tak si právě najde nějakého toho alfa, jo, který dusí, deptá a pak se rozejdou. A oni to zanechá samozřejmě trvalé dojmy a řekne si, takovou už nikdy, jo, to už žádného takového. A najde si nějakého taťku, jo. Protože ten prezentuje přesný opak toho alfa samce. Jo? A ona si říká, ten mě nebude zahýbat, ten mě nebude ubližovat, ten je hodný. A on hodný je. Jo? Takže spolu žijí, mají děti, budujou rodiny, kamarádi, se jezdí na dovolenou. Ale pak přijde třeba situace, kdy děti už jdou z domu, té ženě třeba 50. Muž mezi tím si našel ty alternativy, to znamená chodit na ryby nebo na schůze, nebo nedej, dělá politiku, ale ona se stará o tu domácnost a děti jsou, protože ona je teď sama a nemá náplň a otočí se a zjistí, že ten život promarnila. Jo? Že sice vychovali děti, něco nabudovali, ale že ona si představila toho života něco víc. Jo? Tak je to kouzelné, ale pak mnohé z těchto žen začnou chodit na semináře duchovní, zabývat se duchovní literaturou, pozorovat nějaké věci a ten mladý zachrání, že jo? Protože pak jsou jiné alternativy, jako třeba alkohol nebo jídlo a to je pak špatně. Jo? Opakem je, že vlastně, když se potkají opravdu dvě moudré duše. Jo? Ale zase, nejsou to žádné procházky růžovým sadem, protože čím je ta duše výš, tím těžší úkoly má, tím víc musí třeba i napravovat. Takže ano, spolu žijí, ale říkám, není to Romeo a Julie, mohou tam být hádky, při, jo. Ale co je nejdůležitější, musí na sobě pracovat. Protože jakmile jedna z těch bytostí pracuje na sobě víc a ta druhá zůstane stát, tak pak je to na rozchod, že jo. A nutno říct, že rozvod to není jenom formální záležitost. Ten manželský slib tam nahoře berou vážně a člověk, když se rozvede, tak ne, že ho potrestají za to, jo, ale oni mu dají pěkně sežrat, aby si příště rozmyslel, s kým se dává dohromady
s kým teda založí jako ten sňatek. Jo? Takže, ale na druhou stranu, řekněme si, pokud opravdu ten druhý partner na sobě nechce pracovat, jo? Tak ten rozvod je v podstatě přirozená věc a měl by se tak brát. A pokud jsou to moudré duše, tak se domluví bez nějakých hrůzcen ohledně dětí a majetku a každý jde svojí cestou. Jo? Ale říkám, lepší je tu druhou duši postrkávat. Jo? Já se vzdělávám, já rostu, tak dělej to též. Jo? Co když nechce? No, když nechce, tak vlastně to opravdu končí tím rozvodem, tím rozchodem. Ale říkám, většinou, pokud jsou to moudré duše, tak si ty naschvály nedělají. Ta duše, která na sobě pracuje, si najde partnera a ta, která nepracuje, si najde taky partnera, který bude na té úrovni. Jo. A tady je důležité říct jednu věc, že mnozí lidé třeba, což dneska je obvyklé, jsou třeba ve 30, v 35 sami, zatímco dřív třeba ve 20, když dívka byla sama, tak byla nervózní, že ještě není vdaná. Je to tím, že my jsme trošku už vybrační jinde a je to tak, že vlastně kdyby ona si třeba 25, jo, našla partnera na stejných vibracích, že se přitahujou stejně, tak v podstatě odpovídající partner pro její život je tehdy, až dosáhne těch vibrací. Jo? Čili ti nahoře to hlídají, aby ona neměla toho odpovídajícího partnera, dokud nedosáhne určitých vibrací. Jakmile dosáhne určitých vibrací, najednou se objeví partner. Protože máme tady takovou záklopku, a to určitě všichni lidi znají, že je období, kdy může mít člověk na každý prst 10 partnerů, a pak je období, kdybych byl jediný na světě, tak není nic. Jo? S tím to zavřou průvodci a čekají, až já vybračně dorostu a pak se objeví ten odpovídající jako partner. A zase důležitá věc pro lidi, pokud ta duše si nevybere do té inkarnace, že má žít sama, tak na světě je minimálně jeden partner, který je pro ní určený. Jo? Takže nemusí mít nikdo strach, že pro něho tady není člověk. Jo? Je. Akorát říkám, je to o tom na sobě popracovat, dostat se na ty správné vibrace a pak jako zázrakem se objeví. Jo? Co když to trvá dlouho? Jak tomu můžeme pomoct? Jsou to nervy. Jo? Ono totiž taky záleží na tom partnerovi. Že? Řekněme, že mám potenciálně třeba 3 partnery, a 2 a nepracují, takže já dosáhnu vibrací a oni pořád ještě ne. Tak, jak to holce to natáhne, no ale ty vztahy jsou tak nesmírně složitá záležitost, že na to stačí pouze ten nebeský komputer a v tomhle směru my nic nevymyslíme, ale pokud člověk důvěřuje tomu svému vedení a poprosí nahoru, tak oni pro řešení najdou. Jo? Takže i když třeba ti partneři, kteří tady byli ti 3, nepracují a ona zůstává sama a čeká, tak když poprosí a prosí nahoru, tak on se objeví někdo 4. Jo? A třeba i lepší. Jo? Takže chce to důvěřovat v to své vedení, pracovat na sobě s pokorou a občas taky z hloubi srdce poprosit nahoru. Výborná metoda je metoda precipitace. Nejsou to ty metody, kde jako nějakýma sugestcema a rádoby pseudometodama chceme dosáhnout cíle. Ale je to o tom, že v první fázi já si mentálně, čili mozkem, představuji ideální situaci. Jo? Ale zase nepředstavuji si, že to je blonďák nebo černovlasý. Představím si, že jdu domů a cítím tady, že mě doma někdo čeká, někdo, koho miluju, kdo miluje mě, je tam krásná atmosféra, jo. Neříkám, jsou tam 2-3 děti, prostě jenom ty pocity, ale myšlenkově. A teď si ten byt nebo dům mentálně vytvořím, jo.
Přesně. Jako dveře, jaká klika, koupelna, koberec. Klidně 14 dní, 3 týdny ten domov buduju mentálně mozek. Jo? A jakmile to mám hotové, tak potom je potřeba dát do toho emoce, ale tam je dobré poprosit archanděla Jofiela, který je přes ty precipitace expert, zavolat archanděla Jofiela, a když člověk ucítí, že je u něho, tak prostě předat to, co jsem vytvořil, univerzu. Jo? A aby ten archanděl Jofiel tomu pomohl to předat dál a ten vesmír to pak zrealizuje. Jo? Ale říkám, žádný blondiák nebo černovláska, jo? Jenom pocity, jo? Můj domov naplnění, protože já bych dost limitoval. Jo? Třeba by zrovna černovlasy nebyly na skladě. Jo? Nebo se přebarvila. To je fakt. No. Takže tohle je výborná metoda a úspěšná. Jo? Má sám ověřenou na jiných věcech, ne na vztazích, jo? Ale na jiných věcech mám tady ty věci. A dokonce uvedu příklad, že to opravdu funguje. Já rád fotím, to víš, že jo. A zrovna v té době jsem měl blokovali hmotu, jo. Zhora mi prostě zablokovali hmotu, takže jsem žil z ruky do huby, nesknul, abych si koupil nějaký kvalitní foťák, že jo. Tak jsem si říkal, foťák. No tak jsem udělal tu precipitaci, tak jsem si představil ten foťák, jak si ním fotím, jak jsou lidi rádi, že mají hezké fotky, jo. No a pak jsem to přes archanděla Jofiela poslal nahoru. No a jak říkám, ten, já můžu vymyslet 100 variant a ti nahoře vymyslí 100 první. A najednou přišel ředitel za mnou a říká, podívejte se, pane inženýre, my tady máme různé akce a je potřeba to dokumentovat. Kupte nějaký kvalitní fotoaparát, budete tam mít na starosti. Čili, ať jsem měl blokový majetek, foťák nebyl můj, čili podmínka byla splněná. A na druhou stranu jsem mohl používat, jo. Takže oni nahoře opravdu, když na to přijde, vymyslí, na co mi vůbec nepřijde, jo. A to platí nejen o foťáku, ale o vztazích. Já mám teďka v hlavě, Jardo, jednu otázku. A to je, když se potkají dvě duše, dejme tomu osudové setkání, můžeme to tak nazvat, jak to probíhá? Protože to většinou, co jsem tak jako se doslechla, není úplně jednoduchá záležitost. Tam se jakoby spouští nějaký společní bloky nebo na sobě si zrcadlíme nějaké chování. Máš nějakou radu, jak se s tím trošku líp jako poradit? Tak samozřejmě první věc je vyhnout se osudové duši, že? Ale to asi nechceme. Prostě musíme to brát tak, že když ta duše šla na zem, tak po poradě s karmickou radou si vybrala, co zde bude dělat, koho potká a co z těch minulých životů napraví. Jo? A osudová duše je ta, se kterou jsem v minulých životech něco strávil, ať už v dobrém nebo ve zlém, a teď se to má napravit. Jo? Takže tam se v podstatě u obou duší předpokládá velká moudrost, protože i když jsou to vyspělé duše, tak v podvědomí je tam třeba to ublížování. Jo? To znamená třeba, já nevím, on půjde s kamarádama na ryby a ona podvědomě, protože v minulém životě jí třeba zahýbal, že ty jdeš za nějakou ženskou. Jo? A teď on jí musí vysvětlit, ale ona, pokud je to moudrá duše, tak to musí překonat. Jo? To jsou šíleně těžké zkoušky, tady ty překonávat to, co máme v podvědomí, ty programy, jo, někde je to fakt až šílené, že? Takže, ale abych to odlehčil, něco podobného se stal můj kamarád, vzdálený kamarád, byl ženatý a našel si milenku, jo, a doma měl výmluvy, musím na schůzi autoklubu, máme nějakou poradu v práci, že jo. No a ve finále to skončilo tak, že on se rozvedl a vzal si svoji milenku. Jo. No a pak opravdu třeba potřeboval do práce, říkal, tak jdu do práce na poradu. Aha, to známe. Jo. A to je vlastně v reálu to, co
ty duše přes několik inkarnací mají v sobě, že jo? To podvědomí, že to tak funguje. No, ale vidíme tam mnohdy sami, že velice jednoduše, že vidíme určitý typ lidí a když ho vidíme, tak hned, jo, aniž bychom znali, aniž bychom věděli, jaký je, hned máme určitě nepříjemný pocit, jo. Čili máme, víme, že někde v podvědomí máme program, že tenhle typ lidí nám někdy ublížil. A naopak u někoho je ten úžasný člověk, třeba v televizi, to musí být bezvadný, charakterní, a on je to přesně naopak, že jo. Čili člověk, když na sobě pracuje ve vztazích, tak jedna z věcí, co musí udělat, tyhle programy vymazat. Jo. Jak se to dělá, nebo na koho se má obrátit? Samozřejmě je úspěšná metoda sedm paprsků, jo, která jako opravdu funguje, ale k té metodě musí člověk dospět. Jo. Pokud je člověk ještě nepřipravený, tak si řekne, co, nějaké paprsky, že jo. Já tady radši půjdu přes uhlíky nebo nějakou jinou cestou. Ale jak tím dospět, tak opravdu těch, ten třeba fialový paprsek umožňuje tyhle programy mazat, ale není to zadarmo, jo, jako nic není zadarmo. V podstatě projde pak zkouška, jestli opravdu ten program jsem zvládl. Jo. Oni nám nahoře dávají milost, ale chtějí vědět, jestli si zasloužíme. Že jo. Když já třeba jsem okrádal někoho v minulých životech, tak teď bych mohl být taky okrádaný, ale pokud na sobě pracuji, tak oni mi formou milosti, jo, že co něco ztratím a pak to najdu, ukážu, jaké to je, o něco přijít, ale na druhou stranu mě pak třeba vystaví pokušení, jo, najdu peněženku z 50 tisíci, někde někdo, tak si nechám, že jo. A neobstojím ve zkoušce, tak a znova, jo. Takže tak to platí i co se týče vztahu jako dvou lidí, že jo. Taky prostě je to systém zkoušek, co jsme si přinesli, jak říkáš ty, dvě duše z minulosti, které si mají něco odžít, něco zpracovat. Takže taky, když na sobě člověk pracuje, tak to může prožít formou milosti a nemusí to dostat na tvrdo. My jsme se teď věnovali hodně partnerským vztahům, ale vztahy nejsou jenom o partnerství. Vztahy jsou i rodinné vztahy, anebo přátelské vztahy. A tam je to taky docela velká alchymie, že jo? Je. Hodně lidí to zažívá, tak mimochodem, nevím, jestli to mám předplacené, ale chodí ke mně jako na terapie, že ať se pohnou, kam se pohnou do kterého zaměstnání, vždycky je tam nějaký šéf, který je teror, dělá teror a dusí je a deptá je. Jo. A říkám, tam je to zase v podstatě i z těch minulých životů, že ten člověk byl, dusil a trápil druhé, ale pak je to taky o tom, že v minulých životech jsme dělali věci, které z nerozvážnosti jsme dělali a to jsme dávali sliby. Jo. A třeba v tom středověku, tak se církvi slibovalo slib věčné chudoby, takže na církev se převedl majetek, pak za velké slávy v chrámu, že jo, jsem složil slib chudoby, ale teď trošku našetřím peněz, jo, a jenom něco našetřím, zkazí se mi tohle a pořád nic nemám, protože ten slib jsem nezrušil, jo. Ten slib prostě platí do dneška. A stejně tak třeba ženy dávaly sliby věčného panenství nebo věčné čistoty a pak dneska jsou většině na gindě, že jo? Jo, protože ten program pořád trvá. Jo? A jak ho můžu zrušit? Je na to, jsou na to takové afirmace, když si někdo napíše na cesty, tak mu je pošlu, ale lepší, když to s někým dělají jako pod nějakým vedením, je to lepší, že jo. Říkám, mají někoho známého, třeba terapeuta nebo někdo dělá, tak to si vytisknout, vzít za ním a aby to s ním udělal, že jo. Ale říkám, jde to a i co se týče třeba toho partnerství, o kterém se bavíme, tak třeba člověk složil slib nějakému
člověku. Jo? Že třeba byly léčitelky, což je třeba konkrétní případ, a ty chodili na rozumy k nějakému guruovi, který tam uměl léčit, znal bylinky. Že jo? Ale on je zavázal, že třeba mu musí sloužit. Jo? A tam oni nevěděli, že pořád. Že on tam sunul to pořád. No a dneska ta bylinkářka může být dneska muž, že? Pracuje v nějaké firmě a všichni říkají, jo, kdyby šel jinam, tam bírají třikrát víc. Jo? Ale nějakým divným pocitem, protože ten, komu dát slib, je tam majitel nebo šéf, tak není schopen odejít. Jo? A navíc no, třeba dusí, ponižuje, jo? Třikrát odejde a pak stejně neodejde. A když nakonec by se rozhodl, že odejde, jo? Protože jak jsou propojeni, tak ten vycítí, že opravdu chtěl odejít, tak přijde a řekne, ty jsi pilíř z naší firmy, jo? Tady ti přidávám 5 000, na to by ta firma stojí. On se tetelí blahem a zase tam sklopí uši a zase maká na toho jednoho, protože nezrušil slib. Jo? Takže ty sliby v těch partnerských stazích i pracovních, pracovně právních hrají velkou roli, že si ho vyberu blbého šéfa, protože jsem mu dal slib. Druhá věc je, že pokud já jsem opravdu byl tyran jako šéf, tak to musím vydržet. Jo? A tam je jediný recept, funguje, ověřeno, že pochopím toho šéfa. Mm. Jo. Místo, abych vůči němu cítil nenávist, strašil mě hlavě, jdu domů, nenávidím ho, všecko, tak se ho snažím pochopit, že třeba nešťastný, že ho třeba manželka doma dusí, jo, nebo že ho dusí. A pak oni se možná přijde líto a pošlu vůči němu lásku. Jo. A jakmile vůči němu pošlu lásku, tak nastane kouzlo a on se může vůči mě změnit, a nebo se stane to, že mi přijde nabídka do jiné práce, kde už ten šéf je dobrý. Jo, zvládl jsem to. Je to metoda, jak vlastně ovlivnit toho šéfa, jediná vlastně možná, protože my při všem musíme neustále respektovat svobodnou vůli druhého člověka. Jo, nemůžu na něm čarovat, nemůžu na něho posílat anděli, archanděli, protože Bůh dal člověkovi svobodnou vůli, ani Bůh mu ji nevezme. Jo. Existuje jediná mantra, kterou můžu použít vůči člověku, aniž bych ohrozil svobodnou vůli, a to je ta, já jsem ta Boží přítomnost, která posílá Boží lásku této bytosti. Jo. To je jediné, co můžu použít, aniž bych ohrozil svobodnou vůli. Jde to taky použít vůči šéfovi. Není to nacítit se na druhého, vcítit se do druhého takovým jako základním ukazatelem ve vztazích? Když s někým soucítím, tak vlastně se pak nemusíme hádat, nebo... Základem každého vztahu, a pokud ten vztah má fungovat, je vzájemná úcta a respekt. Jo? Pokud já určitému partnerovi podržuju si pořád úctu a respekt, tak může třeba ta láska zkomírat nebo odcházet, ale pořád ten vztah funguje. Jo? Jakmile vlastně ten partner nebo já ztratíme respekt v očích toho druhého, to je konec vztahu. Jo? Takže jestli tohle stačí jako odpověď. Jo? Tvůj e-mail bude dole pod rozhovorem na všech platformách. Takže kdyby, milí diváci, jste měli na Jardu, na pana Kalouska nějaké otázky, tak tady pro vás bude. Je to tak? Jo. Můžu poslat jednak to rušení slibu, jednak když má někdo ty problémy ve vztazích, tak můžeme najít odpověď. Ty máš i svoji skvělou poradnu, takže určitě tam můžete taky spolu něco vymyslet. Děkuji za reklamu. Jardu, ještě něco, na co jsme zapomněli, co by si chtěl divákům sdělit? Já si myslím, že když si člověk uvědomí jednu věc, že my do žádného vztahu nevidíme. My někdy si myslíme, že všude kolem nás je spousta šťastných lidí, kteří žijí šťastné životy. Věřte mu, není to tak. Všichni mají nějaké trápení, všichni mají nějaké starosti, které třeba my bychom nepochopili. Takže nejsme v tom sami, jsme v tom všichni. Jo?
ale můžeme vidět ten cíl, jako byli třeba manželé Tomášovi, jo, kteří to někam dotáhli, i když taky úplně to super harmonické nebylo, ale vzájemně spolu spolupracovali, duchovně rostli a byla to nádhera. Takže děkuji za pozornost i za moderátorku. Já tobě i všem divákům přeju co nejkrásnější a nejnaplněnější vztahy, ať jsme všichni šťastní na milování.